To natáč? Jo, tak já ti jdu takhle natočit od začátku, jak to bylo. Pejsánci, nekoustou mě? Pojďte. Pojďte, boxík. Tak, hele, páníček se jde předved. Tak šup. Jdi. Dolez! Dášo, jdi domů! Dášo! Jdi domů, proč ji nezavřeš? No. Jdi domů, Dášo, chceš? Padej, nebo tě sežerou. Dobrý, viď? Jak se tomu vyhejbaj, jak to na ně hážeš, víš, tak se toho vyhejbaj. Tak co, pejsáčku, řekni nám něco, jak jsi se proběh, co? A co ty druhé, jak jsi se proběh? No pojď sem, jak jsi se proběh, co? Dobrý? No takhle jsi se proběh. No jo. No ty si, veď, nekousneš mě? Ne. No, kouká taky mě. Pojďte, Sani.